Podcast Brichta Talk vám přináší Kartel. Ahoj. Dobrý. Já to vždycky rád Dobře, podařilo se ti to. Ahoj, já vás zdravím u dnešního Bricht Talku. Jsem tady já, Leo Brichta, se mnou je tady Jenis. Čau. A je tady s náma Honzí. Čus, lidi, nazdar. Honzíku, Kluci, rád vás tady vidím. já tebe, kamaráde. Jo, super. Teď se mě donutili, vole, spálit 2 kalorie, vole, když jsem se zvednul, vole, jako. Nemáš zač? Jo, děkuju. Tak. Ale si půjdeme ještě zaběhat, jo, dneska. A kam bys chtěl? Nevím, Kolik? tady okolo Prahy třeba jenom za roh, vole, se podívat. Jenom za roh? Jo, já dál neběhám, vole. Pustí lidi, vole, neběhají. Po kámo. Václavák to dáme. Dáme dobrých 10 metrů a budeme kámo. spokojení. Ty vole, tak to mi dej tak týden na to, kámo. Vůbec. Honzíku, ty makáš v Deutschlandu, je to tak? Žiju tam, bydlím tam, makám tam, chodím tam teď do fitka. Pověz nám něco o tréninkách, protože jsme se spolu bavili a ty si říkal, že tam i trénuješ. Je to tak, no, chodím tam do fitka, super ceny, jako, oproti Česku, ty vole, to je obrovský jako kráva, jako. A tady v Čechách chtějí, ty vole, já nevím, třeba zhruba o 5 víc na měsíčně než v Německu. A teď jsem si tam našel, nemůžeme pauzu, viď? Nemůžeme pauzu, nejde to, povídej. Tak to je v prdeli, vole, protože já jsem ti potřeboval ještě něco říct, vole, do toho. Tak dáme pauzu. Takže sorry za ten střih, já jsem musel jít rychle na záchod, jo. Takže, Zase, po pátý. to je, jo, po pátý, takže to beru na sebe, jako. Tady jsem neochutnal, vole, tady mi nabízíte ten váš, vole, bláznivej, vole, to nechci, vole. Já jsem si ale nic takového nedal, já jsem ti říkal, že tady pak bych skákal metr do No, vzduchu. ale ty si rozjetej jako po 7 tréninku. metrů z místa. Už je rozjetý Pověz dost. nám Dobrý, hele, takže o tam, tom, jak trénuješ a co našel se jsem si tam profíka. Ten vlastně dělá Bernakly a tady to jako už má nějaký ty věci za sebou, jo, nějaký, nevím, co tam vyhrál, nějaký soutěže, nevím, ty vole, jsem zapomněl, jak se to jmenuje. A hele, je to týpek, že normálně i s mojí váhou ví, jako jak mě lapovat, co mi ukázat, jak mám jakoby fungovat. Ty vole, jako, ale nejlepší kardio. Pecka kardio tady to, já vlastně jsem línej, vole, furt šlapat jenom na kole. Víš, taková ta motivace, jo, a to prostě pro mě je lepší na tom chodit jakoby na ten box, protože je to super tyho kardio. A jak dlouho už trénuješ? Od včera. To jsme na tom stejně, Od prosince jako jsem vlastně začal cestu s Filipem Grznádem, 30denní challenge. To jsme začali na 200 kilech, ty vole, kámo, jsem měl. A teď? 165, no, 35 dolů. Vlastně po tom měsíci jsem měl nějakých 23 dole a pak jsem šel jakoby pomalejš dolů a jednou jsem to posral pěkně, hlavně když byl clash, že jo, tam jsem se, To je povinnost. takže pípání bude. A takže jako to jsem se zastavil chvilku, no ale zase jdu dál, takže jako je to na pohodu, no, 35 kg vlastně od prosince. Akorát, že jako bylo to fajn, mně se líbí ten cíl a to se dostáváme k tomu, že vlastně já chci, jakoby teď jednáme s Clashem, že bych mohl mít zápas, víš, a to je pro mě další cíl, protože já jsem, vole, 37 let, vole, tlustej, vole, idiot, vole. A jako asi každý tlustej člověk ví, že, nebo zná tady to, že zkouší 10 000krát za svůj život ty, vole, dietu, jako jo, a úplně nesmyslama. A já vlastně, já to mám jakoby cíl. Já když si řeknu, dneska budu držet dietu, ale jakože jen tak prostě pro nic za nic, tak mě to, ty vole, jakoby nežene, víš, ten motor, jakoby. Já to vlastně nedělám ani pro peníze, nedělám to ani pro čísla, pro nic, ale mě zajímá, já potřebuji tento popichování. S tím Filipem jsem to měl, ty víš, jako. Prostě jsem věděl, že k němu jdu na váhu, tak tam prostě přijdu a musím to udělat. Chci to prostě. Teď běží na Nově nějaký pořad, myslím, kde... Extrémní proměna. Jo, extrémní proměna. Kámo, Tak to nechceš. Já vím o tom všechno, ale nemůžu to říkat, ty vole. On tam bude Borkova show, znáte to? Borek No z jasně, Moravy. byl u starého fotra. Kámo, tak toho tam uvidíte. Tam byl teďko brácha Horváta, toho fotbalisty, jak jsi říkal. Jak jsem šel splet. Jo. Tak ten tam, vím, že teďko tam byl, ale jakože tam jsou fakt jako hustý ty proměny. Je to hustý, ale to zákulisí, ty vole, kámo, to bys nechtěl. Vpichujeme jim něco. No to ne právě, jako jim nic nedávají, vole. Ne? Ale je to absolutní ztráta svobody, jako za mě.
Víš, a není to přesně, za mě by to nevyhovovalo a oni by to se mnou stejně neudechali, jako. Já bych byl úplně agresivní, ale fakt zmrt jako na ně. To jako rozumím. Každopádně, jaký je tvůj jídelníček teď? Ty máš od Filipa. Mám od Filipa, no. No, klasika, prostě žádný jako velký porce, že jo. Normální porce. Jíst se musím, mám 5 jídel denně. Jo, takže ty klasika, že jo, vajíčka, ale tady ty věci, ryže. Protože můžeš si udělat jídelníček, ne, dělají jako tlustým lidem jako jídeláky, ale oni ti tam naserou ty vole 10 000 jakoby věcí na den. A já mu říkám, já nechci být otrok jídla. Takže si chci udělat jakoby jídlo třeba na nějakou dobu, abych nemusel dělat, já nevím, 3 různé přílohy, víš, máš rejži, brambory, toto jako v pohodě, ale pak máš k tomu třeba ještě nějaký luštěniny a tak dále, aby si to měl pestrý. Já nepotřebuju mít pestrý jídlo jako u diety, já spíš čím méně mi to chutná, tím je to pro mě lepší. No, protože já jsem takový hovado, že prostě o tu debilní kuchyň zakopnu. A skončím zase vole třeba u toho jídla, víš, a řeknu si, no malinko, jako bych mohl, vole, víš co. No, kolikrát se mi stane, že zakopnu a otvírám lednici, takhle je a vole, padám tam s jídlem na zem, že jo. A během té doby už třeba, já mám třeba tady to samý, a během té doby už mám v sobě třeba půlku prasete, vole, víš, jako, během toho pádu, vole, víš, jako, takže jako, není to jednoduchý. Mě by zajímalo, odkud jsi z České republiky? Já to říct můžu, ale třeba o Staroušovi to říkat nechci. Určitě. Já jsem rodilej Louňák. Já jsem Louňák, takže tam jezdím o víkendy, nebo když mám čas, takže tam prostě lítám jako za příbuznejma, za kámošema. No a jakoby cestou se ty věci i mění, jako, že jsem nějakých 12 let v Německu a čím dál, čím jakoby... Město? Co? Město v Německu, můžeš to říct? U města Weiden. Okay. Je to asi 40 kilometrů za hranicema. Jo. Ale ta cesta, než jsem se tam dostal, tak to bylo Rakousko, Frankfurt a tady ty věci. Jako... Povídej vlastně něco o tvý práci. A jde do hajzlu. Tak to na tom všichni stejně. Ale já svoji práci mám rád, jo. Já vlastně, to je největší prdel, že vlastně jak točíme ze Staroušem nebo točím sám svoje videa, tak vždycky ty komentáře, ne, víš si, takový ty idioti prostě, kdyby si radši táhnul do práce, ty prase tlustý a tady to ne. To prase tlustý, to je pohoda, tomu se zasměju úplně v klidu, vole. Si zvykneš, když si 37 let, vole, tlustej, vole, tak tady to je pro tebe jak normálně ahoj, vole. Tak dobré je, že ty si z toho můžeš sám udělat srandu, úplně, to je důležitý, no. Úplně, jako, to je, a to oni neví. Jim to nedochází, že prostě pro mě je to prdel. A co jsem to řekl? No, o práci jsme se bavili. Jo. Mě by zajímalo, jak jsi s tomu dostal vůbec, co jsi vystudoval. Dej nám trošku tvůj background. Hele, jo, to jsem chtěl říct, že vlastně navážu k tomu, jak oni tam píšou, kdyby jsem šel radši do práce. Jo, že jsem jako na tom YouTube a tady to si myslí, že se živím tím YouTubem. Já vlastně makám od 17 let, jo. Takže já prostě jsem nikdy nebyl na pracáku. Jo. A prostě do Německa jsem se dostal kvůli tomu, že jsem potřeboval prachy, ne? Jako každý. No a tím to prostě vlastně to takhle probíhá. Já už nevím vlastně, jak se vrátit zpátky do Čech, tyjo. Sváříš, nebo co tam děláš? Svařuju, no. Jo, to si chtěl vlastně vědět. No. A byl úplný hovna, ty vole. Jsem příběh trošku, knížku svařuju, kámo. Svařoval jsem v Německu všechny různé věci, tyjo, různý materiály. Hliník, která nechci vařit, to je humus, jako to je jed, tyjo, ale já nevím, jak bych ti to mohl přiblížit. Teď momentálně třeba vaříme pro jeden obrovský korporát lokomotivy, jako, který cestují vlastně do celého světa. Já jako nechci jim říkat značku, protože oni ty lidi taky nejsou blbí a můžou si tu práci najít, víš, v té lokalitě, takže asi možná každému bude jasný, co to bude. Já nevím, co o tom víc říct, jako no, prostě svařování, tam není co. Prostě musíš vařit, no. A když srovnáš nějaký ten platový rozdíl v Česku a v Německu? Tak jako je to určitě jiný level, jako. Jo, když si tam najdeš tu práci, že jako umíš německy, umíš tu práci, jak máš dělat, jo, děláš to, jak máš, chodíš do práce, že jo, tak si tam po čase fakt seženeš dobrou práci za dobrý peníze.
Jo, můžeš tam dělat na živnost, jako Češi tam jezdí tak třeba na živnost občas, ale něco se ti stane, nebo tady to vlastně nemáš nic, a nebo je v tom nevýhoda, že ty práce nejsou na furt, jako přes tu živnost, víš. Ale jako montáže, když tam někdo jezdí na montážích, tak si vydělá možná i třeba jednou tolik, co já. Jako, no. A třeba ještě já jsem jenom na hale, víš, jakože. Ale jsem tam kmenovej, víš, a dělám jako to, no. A třeba srovnání těch nájmů a cen potravin, to je... Kámo, já platím za nájem 75 metrů čtverečních, ale 550 €, jako. Já to tam prostě chytil, jo, a to úplně u nějakého strýho Freda, co říká, já bych potřeboval, aby tady bydl normální člověk. To je dobrý, tady máš garáž za tyhle peníze. Ani garzonku, no, tady To si pořídíš tady garáž a jsi spokojený. No, jako standard je tam těch mezi 600 a 1000 €, třeba v tom městě 20 000, víš? Jakože to fakt není hrozný, tady v Čechách koukám na ty ceny. A to je úplně katastrofa. Strašný, jo. V Německu jsou drahé služby, to je drahý, jo. To je o dost dražší než tady, ale jako jinak ty věci, všechno to, ty vole, jako... A tak tam jsou i ty vyšší platy zase, že jo, takže... Jak jste se seznámili se starým fotrem? Šli jsme na rande, vole, přes ten, víš, přes... Tinder. Přes Tinder, no, já jsem hledal kluka. Grindr. Já jsem hledal kluka, víš, a to vole... On tam měl vyfocený zadek, tak hned jsem mu napsal a od té doby už jsme spolu, ty vole, jako... Jak dlouho vůbec se jako znáte a točíte? My se známe odmala. On jako fakt jako, že už ty vole vlastně stejně jak rodina, vole. Takže se známe randal dlouho. My jsme vyrůstali jakoby ve stejné ulici a takže jako tam je to odmala, no. Proto si jako rozumíme, jako my máme stejný humor, vyrůstali jsme mezi stejnýma degešema prostě a tak dále, jo. Takže ono to tam, o tom to je, no. Zpátky k bojovým sportům. Nemlaď mě, vole. To až potom. Kdo by se ti líbil? Třeba, kdyby úplně teoreticky to dopadlo v Clashi. Jo, já jsem chtěl vyzvat Angela, vole, víš co. Anakondu? No, protože má větší pedo, jak já, víš. Tak to než mi všichni dohromady. To má. No já si úplně přeju, aby on prostě v tom ringu mi ho hodil na rameno a zlomil mi klíčí kost, vole, víš co. Páteř. Úplně, tak to je Maxe Krýna, vole, to ne, záležitost, vole, ten láme páteře, vole. Nevím, hele, nechci říkat jména, s nikým problém jako nemám. Až na Datla. Já ho neřeším, kámo, jako fakt neřeším nikoho, jako. No jasný, chápu. Jo, ale co upřímně, tak třeba nechtěl bych jako úplně Kudlanku třeba. S kamením. Takovýhle lidi. Víš, jako prostě, já nejsem ten člověk, který tam bude dělat úplně prostě píčoviny, jo. Víš, já prostě tady na to nejsem úplně. Normální chování, jo, styl, já nevím, Karlose Bendy, nebo tady to, jako, teda určitě ne tak chytře, jo. To není zas dobrý příklad. Ne, tak, no až tam budeš ty, nebo ty, jo. No jasný. Znova, tak asi takovýmhle způsobem, no. Jaký jsou tvoje koníčky a záliby, kromě jídla? Motorky, hele. Motorky a Leo Brichta, vole, takže jako dobrý. No tak, motorky dobrý, ten Leo Brichta, z toho bych úplně si vzor párkrát nebral, ale ne. Hele, motorky máš rád, motorky superbajky. miluju, vole, ty vole. Superbajky jsou, to je moje zážitost, kámo. Valentino Rossi, kámo? Valentino Rossi, tam byl právě v GPčkách, ten skončil, toho mám tady na ruce. Já jsem hodně lidí se mě ptá, jako, proč tam mám, vole, pomalu, ne? To jsem to viděl právě, tak no. jsem musel to říct. Jako když jedeš na motorce, jak jdeš pomalu a pak jdeš na Valentina, víš, jako, vole, prostě. A to je můj vzor. Počkej, můj taky velký, já jsem měl na SPZC Valentino Rossi a 46 takhle. Jak máš vlastně si do toho zasadíš tu SPZku, tak jsem to tam měl, jsem měl vždycky hrozně rád. Já jsem to hrál na počítači, to byla snad jedna z mých prvních her jako MotoGP a to jsem miloval doteď. Kámo, tak já třeba v životě neviděl. Ne? Jakože v životě jsem neviděl závod. Jako motorky v životě jsem nebudu tady se s člověkem, co neviděl GPčka. Fakt v životě normálně jsem to neviděl. Ale jo, tak máš jiný zájmy, že jo, to je jasný, no, ale... Co, Ostrov smrti? Co to je? Jak tam jezdí, že jo, těch 400? Jo, Ostrov Man. No, země bez zákonů, ty vole, jako. Kámo, to je můj sen se tam jet podívat. Akorát, tyhle, tam mě odrazuje vždycky jakoby ten prostor tam, protože ty vlastně, aby si se dostal na ty všechny místa, tak v polovině chcípneš prostě. To je tak velký okruh, jakoby.
a máš tam různý zákoutí, jak tam musíš jako přebíhat. Ale určitě se tam někdy pojedu podívat na ostrov Man. Turistrofy se to jmenuje. A to i sám Rossi říkal, že vlastně by v životě on tohle to nejel. Jako. To jsou úplní extremisti, to je podle mě největší špička, co se týče superbike, jakoby v závodech s motorkama, to jsou blázni. A o co jde teda jenom, abych... To jezdí vlastně mezi vesnicema, jo, normálně, jak kdyby si jel na vesnici, ale akorát, že to hodíš třeba na 340 jako, za hodinu. Něco jako když je rally, jo, zavřou to tam, nikdo nikam nesmí a máš silnici prostě jako kruh takhle, oni to tam pálej třeba 400. No a prostě párkrát se tam stane, že někdo nezvládne. Každý rok, no. Takže jako rally, když jezdí takhle... Jako rally, akorát, že na silnici s motorkama. No, okay. Můžeš to vidět třeba v Čechách, pořádal se to, jako je to 300 zatáček Gustava Havla. A tyba, já si nespomínám na název té vesnice, to jsem úplně debil, ale každý, kdo bude chtít, tak si to může najít. A tam se jezdí něco takového. Jo, akorát, že tam nejsou takovéhle průsery úplně. Takže tam frajer prostě může skončit v obýváku prostě. No. Dá se to říct, no. Skončí v obýváku, ale to už budeš muset vymalovat, vole, protože... Na červeno, ale aby to nebylo třeba celý barvy to už potom. vezme půlku, to už jenom zabarvíš. No, Tak. ty vole, jako my, co jezdíme na motorkách, se o tom moc nebavíme. Jaká je vole, tvoje protože oblíbená to je motorka? rychlý, vole. Teď mám svoji no, mám jich víc, ale jako svojí mám CBčko 13 Hondu na háče, to prostě na moji váhu ideální. Nic, co by lítalo 300, ale jako utrhne to silnici, úplně paráda, jako bomba. A jako můj sen je Hayabusa, 13 kg Suzuki, jako jo, to je prostě Mně se nelíbí, jak je dlouhá. Mně se právě líbí, no. Čím delší, čím větší, to je prostě jeba, vole. To je jediný, co se mi na tom moc nelíbí, že je to prostě moc dlouhý, no. Oni ty Japonci mají vesměs stejnou postavu jako ty, jo, skoro všichni. Takže oni vyrábějí mašiny, čím menší, tím lepší, jako. No. Ta doba jde vlastně tak, že všechno zmenšujou, jo. Mně se nejvíc líbí Ninja, no. Ninja taky dobrá. Ty máš jakou motorku, abych si to měl představit? Tak se podívej, Honda CB 1300. Myslím, takový cesták bych ti dal. To si myslí každý, no, že mám čopra. Já jsem tě na nějaký, víš, na co jsem tě typoval, tak ví to BMW, ten cesták, víš. Jo, no to je ona. Vysoký. Okay. To je ona, no. Může být, no. To je slušný. Abych ti typoval nějakého Harley. No asi, no. Honzíku, teď moje oblíbený téma, jídlo, probírám to s každým. Jo, nevím. Neznám. Jestli se zeptáš, ty vole, jako moje nejoblíbenější jídlo, tak jako já nevím, jako. Alergický. Ne, já nevím. Víš co, vlastně za tu dobu, co točíme se Staroušem, tak se tě ptá skoro všichni. A co oblíbená kuchyně? Tajská. Tajská? Tajská, česká. To jsou za mě nejlepší prostě kuchyně. Tajská teď, protože si ji můžu dát, a česká, protože prostě to umějí. V Praze, tvoje oblíbená kuchyně, restaurace tajská. Teď, jo, tajská v Praze, tak to nevím, kámo. Modrý zub? Za mě. Teď jsem tam byl, zrovna včera Salim. Předevčírem. Jsme tam byli. A jak bys to hodnotil od 1 do 10? Jakože OK, no tak 8 bych dal. OK. A kde jsi byl? Mně se ptej, já nejsem pražský. Byl to Anděl, nebo to bylo kousek tady? Anděl. Anděl, no. A co jsi zdal? Udon nudle, kámo. Ne, to jsem měl v jinde, Ne. Krevety s něčím, jako. To byla vlastně zelenina, krevety. Tom jam. Polívku. Tom jam, jo. To je moc dobrá, ano. A oni tam vaří jako fakt dobře. Jako. No vařej, pozor, jako ano. vaří tam dobře, no. To je pizza oblíbená. Jako... Nemám. Všechny. V Praze chci slyšet tvoji oblíbenou pizzerii. V Praze? Kde jsi byl třeba, nebo tak dobrý. Jo, vím. Počkej, jo, sorry, kámo. Je to u Kotvy. Jo, vím. S něco můžeš, vole, víš? Vím, ambiente, to je od toho ambiente, vím. No. Si na název, ale... To je, jak tam byl I Show Speed? Je to ono? Jo, to je ono. Jo, pizza Nuova. Nuova. Nazdar. Kámo, tak tam jsem měl nejlepší těstoviny v mém životě. Absolutně, absolutně. Tak to tě pošlu do Pasta Fresca. Dobrý, tak tam jsou lepší. Tak tam půjdeme někde spolu, shit, jo. Není problém, ale platíš ty radši, je to drahý docela. Já mám s tím problém. Pasta Fresca, hele, to pizza je jako... za mě, okay. tak kde jsme byli my,
Včera jsem dělal pizzu, kámo. Já jsem Laboneta koukal, na ale ty jsi to dělal ale z proteináku, vole, a z toho, že jo? No, z vitamínu C, z proteinu a GG Boosteru. Například tohle. Tam se musím fakt stavit na tu pizzu, Jako- protože tam fakt jo. libový to těsto fakt. I když jsem tu pizzu dělal já, tak se mě chutnala dobře, jako. Fakt jako. Ty jsi tam dělal, ty jsi dělal pizzu. No my jsme oba dělali svoji To, pizzu. co jsem dělal, kámo, tak to jsem fakt dělal já. Kecej, vypadala fakt počkej, úplně přísahám. bomba, jako. A já jsem tu pizzu dělal, poprvé jsem si to jako vyzkoušel a říkám, dobrý, běžte pryč, teď pohovor. Musím tady sám, nešajte mi na to, vystřihnu to tady. No, všechno to uvidíte ve vlogu, jak to probíhalo a dobrý, no, takhle jsem ji udělal a říkal, no, 5 z 10, jako že je asi jako OK na to, že to byla nějaká moje 3. pizza v životě, co jsem kdy dělal, tak asi jako dobrý, no. Takže fighter? Pizza. Nebo vlastně youtuber, fighter? Ano, influencer. Influencer, Další fighter. prostý slovo, mi dej. A Proč pizza. mu nadáváš tady? Jo. No, promiň, no. Tak, co třeba taková stejky? Stejkárna. Je to, tam už jsme taky jednou byli. Tam, V Holešovicích? Myslím, že jo. Taky, je to vlastně taky něco jako ambiente, myslím. Teď už nevím. Ne, není, to je něco jiného. Není. Ale... Teď oni nějak toto a právě stejkárna je v Holešovicích a pokud ještě mítery na Vinohradech, no. Ty Holešovice asi myslím, že to byly. Tam jsme si dali jsme si tam Wagyu a úplně pecka, jako. Uměj to a i ostatní stejky jsme ochutnali a měli, jako fakt to mají dobrý teda. No ale jinak jako nejlepší stejky umí ten Pitmaster, jestli ho znáš. Jako. Viděl jsem videa, no jasný. No, on to jako neprodává, že jo, tak jako, takže to dělá s láskou a dělá to doma. Ten chlap fakt umí, ty vole, jako. Já jsem viděl udit všechno. Kámo, to by si normálně zdechnul to ochutnat. No to bych nemohl právě. No to ne, to tam se neochutnává. Abych se tam nastěhoval a bylo by špatně. Je to tak. Tak, co tady ještě máme za kuchyně? Co burger? Ten jsem měl v Chomutově nedávno, v Chomutově Chicago bar. Viděl jsem. Kámo, ten majitel, to je takový týpek. Ty vole, jako toho by si měl poznat, ten by se ti fakt líbil, ty vole, fakt borec. Ale má neskutečně skvělý burgery a umí to. Fakt jeho to baví. Toho týpka to baví a prostě má excelentní, ty vole, tady ty burgery. Fakt bomba, ty vole. Tady to je jakoby vlastně za dlouhou dobu můj jako jeden z nejlepších hambáčů. Jinak jako už jich jsem přežranej, víš, nemusím to. A vlastně po natáčení jsme jeli k ním. Jsem vzal mamku, víš, že chce pořádný burger, tak jsem jí tam vzal. A oni mají možnost, že tam můžeš mít i bez housky. Víš, dá ti hezky ty ochucený salát. Naked, no. naked takzvaně. Přesně tak, no. Tam ale bomba, jako, to je super, jako. A no a jinak jako tady v Praze už si nespomínám. Já vím, za mě Smash Burger, Café Palanda a další Smash v Žebírkově. OK. Za mě, takhle. Café Palanda je fakt top. Jo? Tam jsem taky dělal burger. Já si nepamatuju. No všude. Všude, kámo, jsem dělal Teď skoro, dá se budeme říct. dělat další. Tady dáme domino. Budeme dělat další burger? Jak to, že to nevím? Teď jsme se o tom bavili. Teď tak jste se jsem o tom ti chtěl- bavili, já nevím nic. Ale jakože jsem ti tak chtěl po natáčení říct. No jestli dobrý, to tak uděláme. dobrý, hele, budu dělat další burger. Domino burger. Má jak velký. Hele, Mega. jak Je tam velký? 6 smash marso. Hele, pro mě Smash Burger je nejlepší, když jsou tam 2 ty pety. Jo. Proto 3 to už je za mě moc, prostě já mám rád, když je ta chuť jako vyvážená a mám rád fakt, když je jako basic. Není tam moc toho salátu, mám rád, když je tam sýr, maso, dobrá houska. Hele, za mě smash je za mě nejlepší hambáč, prostě co může být. Určitě. Burger. S tou cibulí, to je Jo, prostě bomba. nic zbytečný píčoviny jakoby navíc, víš, a on jak se dělá vlastně na tenko, tak tam zachováš tu chuť, šťavnatost, prostě víš, jako úplně bomba. Mě rychle, víš, jak se to udělá, Jo, jo, je tam jo. tak křupavost v tom, ty všechny elementy tam jsou. Prdele. No, taky jsem hotový. Hej, kamera, objednej nějaký jídlo, ty vole. Jako, ne, že tam budeš, vole, jenom sedět, ty vole, nebo objednáš nějaký Tak jídlo. od teď ti jako, budeme vole. říkat jenom takhle, kámo. Řekneme si víc Jo, v Eneku, vole, to je... Dělej, objednej něco, kamera. Prosím. Sushi. Aspoň cheese. Sushi v pohodě, jako no. Jo. Sushi Rito se jmenuje restaurace, co jsme tady byli, jsme dokonce točili. A oni dělají jako rolku.
víš, no má ze sushi prostě něco jako sushi, burrito, jako burrito. Ale je to, víš, že jsem to poprvé měl. Tohle jsem měl poprvé 10 let zpátky, když jsme jeli do Thajska, přestupovali jsme v Singapuru a měl jsem hlad a v Singapuru tam jdu a viděl jsem, že tam jako je nějaký sushi nebo něco, ale říkal jsem si, že tam nebudu to žrát takhle hulkama. A měli tam právě i tady tu variantu, že udělali normálně to burrito takhle, tady ti tam takhle říznul a dal ti sushi jako burrito. Takže to jsem poprvé měl v Singapuru pár let zpátky, no. Tak tady bych si to zkusil znova, protože to je fakt dobrý. Mě to hrozně chutnalo. Já mám rád sushi, ale tady to je prostě takový jakože bomba, ty vole. Vezmeš do ruky, jdeš do hajzlu, víš. To já když na sushi, tak musím jít vždycky na running, protože nevyplatí se to se fakt nevyplatí cenově, jako, protože to sníš třeba těch maky, těch sníš třeba 30-40, jako víš. Jako musím uznat, jo, to máš pravdu. Tak to necháš třeba 2,5 tisíce, jako klidně. No. Aby se snajedl, jako vy taky nejíte určitě málo, tak tam necháš prostě 700, vole, jak hovno. Nemrkneš ani. No, To mě tady to mě na tom sere, to nejseš ani to právě nejseš ani najezený, takže já vždycky, když sushi, tak jdu fakt running a tam se zničím úplně. Já na running nechodím, protože ne. Protože bys tam... Kámo, těm lidem nic nikdy nepřišlo už. Ty bys si sednul úplně dopředu, kde začíná ten... Si píš, vole, jako. Kámo, já se dostat do running sushi, tak normálně je hotovo, to prostě ne, jako to... Zkrachuje ho, můžu zavřít. zavřít. Normálně, to už Dobrý, tak další video bude, jak jdeme s Honzíkem na running. Tak takovouhle prdel, kámo, to by bylo, jako, to bude prdel největší, jako, jo, to ti zaručuju. Oblíbená česká kuchyně, kde? Česká, hele, restaurace tady v Praze, tak Fůze. Je to u... Video bylo. Jo, ti říkám, jako, nechci dělat reklamu, už jsem ji udělal, ale poslouchej. Jako opravdu ten kuchař, co tam je, tak dokáže udělat tak skvělý pokrmy, že jako on tam má tu českou kuchyni. A to za mě tyhle po dlouhé době nejlepší tady ta kuchyň, tak opravdu tady v té restauraci. A je to hlavně tím kuchařem. Absolutně špička, ty vole. Co ti tam chutnalo nejvíc? Lanížové věci, takže lanížová omáčka, jo, tam byl vlastně s tím jeho buštem takovým, jakoby to nazývá. Pak tam bylo vlastně koleno hovězí, no má hovězí koleno, kámo. To je úplně, to je ideální, když jdeš na rande, jo, tak ti tam hodí prostě kus krávy upečený, víš co, ne? Ne, absolutně skvělá kuchyně, jako opravdu. Nevím, jestli je to tím, vole, že jak já jsem v dietě, tak mi chutná každý hovno. Yeah. Ale tohle jsme se shodli i se Stadoušem, že to opravdu bylo jako skvělý. Excelentní kuchyň, jako. Ten kluk je šikovnej. Ty umíš vařit? Ne. Já umím jenom základy, já jenom umím ochutnávat. Ale to taky umím, to mi jde docela. No, to jsem docela dobrý v tom. Já umím říct, je to špatně, ale to není špatně. Jo. Víš co? To umím taky, no. Přesně. Ale já to občas umím i uvařit právě. Jo, tak já taky něco zvládnu, no, ale teď se jako spíš improvizuju, neřeším nějaký kuchařky. Teď je to jednoduchý, vej. Teď si uděláš maso, špenát, rejži, vole. A jako... Jo, já vždycky dám rejži do rejžovaru, maso na ten kontaktní grill a je to. Ale já jsem úplně línej, ale já ti nechám říct. No, jenomže Leo ten mi uvařil líp než kterákoliv holka, no. Já tomu věřím, že jako, můj Tak já nevím, jak moc nízko tu laťku nastavili. Ne, on dělá, ale on to má hodně nastudovaný. Hele, tak nám uvaříš někdy, ne? On má takovýhle štos kuchařek, on jako je velký profík. Můžu, Honzíku, ale bojím se trošku. Proč? Jestli bych tě uživil, chlape. No to víš, já bych sežral tu tvoji porci, vole. To je jednoduchý, jako. Tak a to asi bys by to uvařil, vyšlo. neboj si, já budu na tebe hodnej, vole. Já to nesežru všechno. Mohl bys připravit pro Honzíka nějaký meníčko? Tříchodový. Special. Jo, až takhle jako jedeš bomby, jo. Že mě děláš meníčka, jo. To jako ne, tak na ně. Pro sebe, jo, pro mě ne. Pro mě ne. Teď jsi si mě prohlížel, vole, z jaký části, vole, ukrojíš, vole, vůček, ty vole. Ale tam ten flank, ten by se hodil. Ten Wagyu, ten je trošku prorostlej už. Ale brutálně, jako kámo, ty vole. No, to je pětáčko, to vidím, to přitáh z Japonska, co? No, to je pětáčko, no. To je speciální, vole, speciální odrůda, ty vole, nebo odrůda vlastně, to se neříká, vole. Odrůda. Plemeno. To je český plemeno, vole, vyžraný na severu, takže...
Takže tak, no. Takže dechal čerstvý vzduch. Bomba. Co máš vystudováno za školu? Jak bylo v tom jednom videu Valdice. No. Ne, já jsem nebyl nikdy zavřený a to je dobře. Jo, to je nějaký z té soudní síně. No. To je vzdělání. Valdice. Já to z ní mám chcípnout. Tak, střední normálně, zámečníka. Zkoušel jsi to někdy, živil se s tím? Já se tím živím. On to zámečník není jako, že děláš jako zámky. Já si promiň, že jsem ti do toho skočil, já si představím, víš, že máš 2 šperháky, prostě chodíš po bytech a vykrádáš byty třeba. Je to tak, řekněme. to jsme by se těm učili. Valdicím sedělo potom. To jsme se učili v prváku, než nám zavřeli učitelé, víš. Na praxích. A to je samozřejmě prdel. Není, no. Oni zavřeli učitelku. To je zámečníčina je prostě práce s kovem, všeobecně, jo. Máš jako zakládání, že to prostě musíš vyrobit a tak, jo. A pak máš i svařování, takže jako to patří dohromady. To není jako, že otvíráš zámky. Ale takže kdybych se zabouch klíčem, mohl bys mi přijet otevřít. Když máš kladivo, vole, palici, tak to je hned, vole. Úplně na pohodu, jo. Jako asi by to šlo, ale to by asi spíš jako ty specialisti dokážou. Tak pojďme zpátky ke sportům. Ty jsi říkal, že jsi byl u Honziho na tréninku Jirušeho? Jestli tady to sleduješ, Honziku, tak ti moc děkuju. Dneska jsem vstával ze záchoda asi půl hodiny, vole. Řval jsem mu toho, jak kdybych ho měl v prdeli, ty vole. Počkej, jako to budeš vypípávat. To znám, nebudu. Ne, tohle půjde do Reelsu přímo. No, teď to je dobře. A absolutně skvělý trénink. Jo, měl jsem vlastně, s Filipem jsem měl trénink, s Randy jsem na můj kanál jsem měl trénink, ten mi zase dal zase na fyzičku, ty vole, jako ten mě tam úplně zničil, jako jo. A s tím Honzou Jirušem, ten mi zase řekl, hele, abych si jakoby nedokurvil zbytečně tělo. Víš, takže disbalance, jak mám jet, stále to, ty jako, musím uznat, že vole, ten Honza opravdu je fakt jako brutální profík, jako tady v tom. Až ho lituju, že si urval bicák. Já jsem řekl na začátku, teď to budu stříhat na vlastně úvodku jakoby u mýho videa, že vlastně jsme ve vesnici, nebo jako bez Svitavek, že jo, má to svoje fitko, kde je vlastně nejslavnější utržený bicák v Čechách momentálně, protože to je jako, ale jako docela jako fajn lidi. Jo, on vlastně, ta jeho přítelkyně, Káťa, no, jsou fajn lidi, to je skutečný. Obrovská škoda, že to nedopadlo, ten zápas. Jo, no. Tam jsem plánoval vsadit větší obnos peněz, protože tam byl kurz 30 na Honzu Jiruše, nebo 30? 30 asi těžko. To ne. Ne, kolik tam bylo? 3, 4 nebo kolik. 30 není možný, to je tak na remízu, na něj byl kurz kolem trojky. 30 jako. Kolem trojky byl, ale to je jedno, to je blbost, neřeší. Ale nedopadlo to, bohužel. Já jsem řekl Honzovi, já jsem říkal, hele, já jsem původně, že já jsem jako upřímný, když budeš strádat, to řeknu prostě, víš. A já mu říkal, ale upřímně Honzo, já jsem jako spíš jako jsem myslel, že vyhraje Angel. Jo, jakoby, že jako rychlejší třeba, nebo tady to. Že já ho neznám, já nevím, jakoby, jak bojuje, nebo co má za sebou ten Honza, teď už to vím. Ale taky jsem řekl, že když jsem viděl ten malý ring, co připravili, tak v tu chvíli bych litoval, že jsem sadil třeba na Angela. Víš, že tam už bylo jako, že si ho i chytí, prostě a nemám mu kam utíct, jo. Já teda nesázím, ale to bylo jako, že... Ale ten ring byl hodně malej, no, to jsem jako... To bylo hodně malej, no. To bylo tak malej, že vlastně Dato, vole, vlastně ani nemusel letět daleko, jak letěl, vole. A zastavil se o ty lana. To je pravda. Jak dlouho už sleduješ Clash? No od začátku, nejdřív jsem se jim smál. Jo, jsme se smáli skoro všichni. Že vlastně tyhle takovýhle blbost může někdo vymyslet, jo, nebo ne, jako. Ono to byl nápad jsme věděli, že to je dobrý, ale tím způsobem, víš, ty nevychytávky, ty začátky a tady to, jsme se všichni smáli, jaký jsou to nímandi, jo, tady to, jo. Pojď si, kde jsou dneska, no. Já jsem to řekl třeba tomu trenérovi v Německu, to je fakt profík, tady ty sportovci, jako jakoby mezi těma vrcholovými sportovcema, co jsou jako ty bernakly a box a tak, thai box. A já mu říkám, že tady v Čechách mají strašný problém
ty sportovci, ty profíci vlastně s tím Clashem. A on že nechápe proč, teď vlastně je to dobrá reklama, ne? Jako. No, já tomu rozumím docela, protože se s těma lidma jako často vídám. A každý má jiný úplně úhel pohledu na to. Já to řeknu, abych nevypadal tam úplně jako za blbce, jo, že to podporu. Nebo podporu. Já chápu ty kluky, co vlastně makají, vole, od malá a nemůžou třeba nemůžou mít zápas jakoby třeba před 10 000 lidma, víš? Nebo ty finanční, jako to já strašně respektuju, já tam totiž nejdu do, jako, když ten Clash mi vyjde, tak tam samozřejmě jdu s tím pocitem, že chápu ty sportovce tady, že to budou odsuzovat, já to chápu. Protože ty vole tlustý člověk, vole, že si jde táme zaboxovat ty vole do ringu, prostě vole víš jako, jo. A teď vlastně se na to podívá kluk jako ty třeba, profík, který ho nikdo nezná, ale je strašně šikovnej, ale nemá možnost si třeba vydělat peníze takhle, nebo to, víš. Docela toho jako i, já je chápu prostě ty kluky, že proti tomu mají ten postoj, ale třeba v Německu on to nechápe, ten trenér z toho důvodu, asi si myslím, protože v Německu jakýkoliv sport blbej, úplně i šachy, prostě cokoliv, jsou dobře zaplacený. Víš, že tam ty sponzoři prostě, že tě uživí, jo. Tady třeba neuživí, jo, kulturistu skoro nikdo. Nebo trojbojaře, nebo benčaře, víš. Tady ty peníze na to nejsou, tyhle v Čechách. Jo, oni mají spoustu olympijských center. Polsko to samý má 2 nebo 3 olympijský centra na box prostě a tady... Polsko je taky jinde v tomhle, podle mě. A tady v Čechách vyhraješ ty vole první titul, já nevím, v trojboji třeba dostaneš protejňáko. A ten Vzorky ještě. No, a ten kluk, vole, musí táme, že jo, doktory, táme to všechno, prostě stojí ti to čas, peníze, nikdo mu nic nedá, to je jako, a v Německu by ti to třeba dali, víš. Jo. Proto možná ty sportovci jako v tom Německu třeba mají na to jiný pohled než tady, jo, víš, nevím. No. Ne, že já to úplně chápu, i víš co, v Polsku to oni to neodsuzujou, oni tam na to fakt koukají a fandí tomu, ale ty podmínky jsou tam taky trošku jiný, no. Jsou lepší než v Čechách? Co se třeba bojových sportů týče, tak jo. A v Německu je nějaká taková organizace? Nebo... Nevím o ní, hele. Nevím o ní, no. Tak možná, to kdyby byla, tak to by se asi o ní slyšel, si myslím, ne? Asi jo, no. Mě jako já moc nesleduju televizi v Německu. Jako... To jo, ale třeba... Jako... Ale věděl bych asi o tom, no. I tady starší generace už vědí o Clashi, protože prostě už je to všude vidět, že jo. Jako... Takže si myslím, že kdyby to bylo v Německu, tam... Jo, no, jako jo, no. Myslím si, že by mi to určitě někdo řekl. Tak ona tam ani i pořádně MMA organizace není žádná, že jo? No, teď se bylo tam GMC, pak bylo ještě jedno, jmenovalo se to nějak I Love MMA, něco takového. No až potom, že ho tam vstoupil Octagon. A proto tam má teď úspěch. Že? Tam je ještě něco TBL nebo něco takového, jo. A to právě tam vyhrával i ten trenér, co jsem mu teď našel. Já už nevím, jak se to jmenuje, sakra, to jsem úplně nepřipravený na tohle, no, ale já ti to pak napíšu do SMSky a ty to můžeš napsat bude pod video. Tak to už nikoho zajímat nebude. Ne, v pohodě, já nevím, teď se nemůžu vzpomenout přesně na ty organizace, na ty jména těch organizací tam, ale asi budou, jako si myslím, že velký. Jako. Ale že by tam měli třeba svýho vémolu, si myslím, že nemají. Jako. Si právě myslím, že tam nic pořádně nebude, ne? Ekerlin, jo. To tam podle mě bude takový vémola. Teď ten jako vyhrál, že jo, ten jako je to možný, no? Král toho Německa, nebo co to bylo za titul, nebo nevím, jestli to byl titul. A tak teď i vidíš, že ty sportovci, ty MMA zápasníci, že jsou tam kvalitní, každý vlastně, kdo jako přišel do oktagonu, tak se tam drží doteď. Tam je jako vysoká liga. Teď i Buchinger trénoval dokonce v Německu ve Spitfire Gym, Berlín tuším. Takže tam i v Německu měli i UFC zápasníka, Petr Sobota se jmenoval. Tak to nevím, ale... Já to vím na to tata. Je mi jasný, že oni tam mají nějaký, že tam mají nějaký zástupce, to je jasný, no, ale mě spíš zajímá jako ta česká scéna, víš, jako... Tak to máš tady v Čechách rád. Jako... Z oktagonu, třeba MMA zápasníky. Koho se rád koukáš? Hele, jakoby Attila,
Kozma, na tebe, ty vole, koukám, to je jasný. Ne jako fakt, jako kdyby ne, tak ne prostě. Ale... Co Vémola? Hele, já furt nechápu, ty vole, proč ty lidi ho třeba urážejí, vole, já nevím. Mně přijde, že jako fakt to má vydřený, jako, když ať jaký je, já nevím, jako tam, mně nepřijde, vole, že to, co oni mu, jako oni jim říkají, když to vemu já, jako že nejsem sportovec, jo, tak mně přijde, vole, dají to všechno OK, jako, co, jako, já nevím, co proti němu lidi mají, jako, tak je takový, jaký je, no tak hoci o té klece na každýho lehnout, ale tak o tom to je ten MMA, ne? Nebo já nevím. Najít svůj styl, no. No. A vědět, v čem jsi dobrý. Ten Fleury, ten ho přejel, jako Fleury, no, McFleury. Ty vole, to je zabiják jak svině, McFleury z Mekáče, ty vole. Ten mě taky sundá, hele, s lentilkama, ten s karamelem, ten mě taky vždycky dokáže hodně rozbít. Kámo, ne, dal bych na něj tu polevu, vole, čokoládovou, ty vole. Já ten karamel mám radši, sorry. KitKat karamel. A už jsme se už rádli. Objednal jsi to už, kamera? Hej, kamera. Ty děláš srnu, ne, vole, jako. Ty si myslíš, jako, že já sem jedu hodinu, vole. 2 hodiny hledám parkování. Dostane svačinu ani, kurva? Ne, jo. Kámo, ty vole. Jak se představuješ? Tak pojď zpátky k McFlurrymu, rozbil ho. To je, vole, jako brutální zápas, teda. Pěkný to bylo. Třeba jako co vydržel Vémola. No, jasně. Tomu ukázal srdce. Já mu fandím, vole, Vémolovi. Já taky ho mám. Já absolutně, jako. To jako absolutně. Za mě je to Fred, ať si každý říká, co chce. Jako Attila taky. Já vlastně mám respekt ke všem zápasníkům mám respekt. Ať jsou, jaký jsou, jo, na té scéně, ty jo, jako. Jsou to, jako dostat se do klece a vlastně nejhorší na tom, že vlastně ta největší makačka je mimo ten oktagon, ne? Víš, tam vlastně jdeš, jako tam dostaneš přes banjo, ale to, aby si tam mohl dostat přes to banjo, tak musíš se nějakým způsobem připravit. Ne? A to je na tom právě to nejhorší, no. Že ty 3 měsíce jako makáš a pak za týden se může spoustu věcí, třeba zranění, onemocníš, jdeš do zápasu a ty 3 měsíce jsou k ničemu. No. Nebo lucky punch, že jo? Nebo no. Kámo, to je takový, to je brutální sport, jako když si to uvědomíš, jo? No plná blbost brutální je to. Bych to v životě nedělal. Co, lucky punch, jo? Něco jako zápasení, tohle no. Jo, to je fakt, no, jako, to bych to taky nedělal. Ale tak co už, no. Co mám dělat? Ale to je dobře, jo. Ty se chystáš na nějaký titul, ne? No, chystám, no. Ještě 1-2 zápasy, doufám, že 1. A musím napravit z minulého roka svou chybu, co jsem předvedl v Liberci. No, tak ty jsi říkal, že jsi měl zrovna sračku, ne? Měl, no, to bylo blbý, no, jsem měl průjem. Jo, průjem to je vlastně, sorry, jo. Měl jsem průjem na Kociána. No. Něco se posralo. Kociána necháme být, ten dobrý kluk. Jo. To máme rádi. Ale bylo to zajímavý, no. To bylo, no. Stane se. Seděli jsme u toho. Přímo. Ale tak co, no, stane se, no, ale... Pověz nám nějaký třeba něco z natáčení, něco vtipného, co se vám stalo, cokoliv. To je tak mraky, co je nepublikovatelné. Mám dost času. To je nepublikovatelné. Mám dost času na to. To nemůžu říkat, tady ty věci prostě to ne, ale... Nestalo se to, ale povídej. Ty vole... V GTAčku se to stalo. Jo, v GTAčku, jak to říkají, Roblox, vole. Ale ty vole... Namajnuj. Jakoby nějaký věci jsme tam měli, že jo, nějaký srandy, vole, ale... No vesměs je toho tolik, že vlastně už ani nevím, co z toho říct, jo. A všechno. Nejlepší, jakoby, co jsme třeba měli, tak bylo brutální, když jsme jeli, vole, sněžným pluhem, jo. Teda tím na sněžným skútru, když jsme jeli za Borkem. Borek, to je prostě Moravák, vole, mochy sežerte si mě, vole, víš, prostě má je, já s tím přijeď, vole, víš co, na pohodu. Ty vole, já tam měl tepláky, kámo. Krátký ponožky, víš, takový ty kotníkový, vole, letní boty, vole, říkám si, jedeme do restaurace, vole, na Hody. Ty vole, my jsme jeli, já, Starouš, kamera, a najednou jsme byli, vole, ve sněhu, vole, 2 metry sněhu, a to musíte, vole, s ježdým skútrem, vole, táme nahoru. Já jsem potom narodil 14 dnů, protože, vole, já jsem byl, vole, celý, že jo, zmrzlej. Fred mě viděl, vole, ten skútrista, ne, to je takový skútr taxi, vole, tam jezdí a viděl mě a on... Kde to je? Špindl. A
Ty vole, nevím, kdo měl větší strach, jestli ten frajer, vole, co má řídit, vole, ten skútr. A nebo já, no, já říkám, tak pojedu já, vole, jak budu řídit ten skútr já, vole. No to určitě ne. Seďte vzadu a držte se. Kámo, ty vole, já myslím, že chcípne normálně ten skútr, ty vole. Ty vole, to byla nálož, jako, ale strašný extrém, jako. Já mám rád, když si všechno řídím sám, jo, já jako moc, vole, nevěřím lidem. Víš, jako jak na motorku už vůbec ne, to vůbec, jako bychom jí zlomili ještě ke všemu, vole, ale nějak jsem mu nevěřil, no, víš, jako to je blbej pocit, no, víš. A třeba něco v restauraci, že třeba, nevím, někomu vadilo, že natáčíte, nebo něco. Nebo že jste fakt dostali strašný jídlo. A nebo že to jídlo prostě bylo strašný. No, to jsme měli jako to Kongo, no, to byl extrém, no, to bylo skyslý vlastně. Kongo? Kde? Kladno. OK. Byla taková stráženská, tyhle, tam nejde nikdo, jenom frér si tam dal malý pivo a šel zase pryč radši. A už mi bylo úplně líto, ale tyhle, toto jídlo, to bylo strašný, víš, jako, vole, normálně. Co jsi zdal? Tam jsme měli krkovici, jsme tam měli a pak nedovezlo vepřo, ale frér normálně otevřela plechovku se zelím. A mě to jeblo do toho talíře, chápeš, to vůbec nebylo jako udělaný, víš, jako vůbec Nebylo nic. to fresh, jo? No, normálně, jako, no fresh, ale ze skleničky, bylo to studený, neupracovaný, víš, a pak tam, a on měl vlastně fazolky, tam si ještě pomalu viděl led na nich. Víš, že byly zmrzlý, tyhle, a skyslá polivka, no bylo to šílený, jako to bylo hrozný. Ale co jsem úplně, jako, co bylo nejhorší, tak vlastně to nebylo jakoby v restauraci, ale bylo to u Kubelíka, že jsme ochutnávali ty papričky. To bych nežral. Ne, to nedělej. Po natáčení, já jsem nedojel, vole, tu poslední, mě vadí prostě jako ty extrémně pálivý věci, ne? To jsem jako, nedojel jsem úplně tu papričku poslední. Mě pálí i zubní pasta, vole, takže já. Fakt, jo, ty vole. Já mám rád pikantní věci, ale hele, dotočili jsme to, bum, normálně jsem musel na hajzl. Tam si jenom slyšel, jak zpívají ty ptáčci venku, víš? A teď jenom jak mi bouchl ten zadek, no. Ty vole, kámo, to byla taková bolest, vole. Vyšel jsem zpátky a Straus musel za mnou. Protože oba dva nemáme rádi to pálivý, že nás to šlo hned ven. A jeli jsme domů a měli jsme to, já nevím, asi 100 kiláků nebo 70. V půlce cesty musel zastavit, já jsem musel na benzínku, kámo, to takovou bolest. Já jsem říkal, já nechápu ty vole, ty homosexuály, vole, že jim to jako nevadí, vole, tady to. Ne, to je blbost, vole, to vlastně, to jsem měl jiný případ. A jako fakt to bylo normálně, že ti šlo i normálně z prdele krev, ty vole, jako. Až normálně jako až večer. To jsem šel 3krát jako během té doby. To byl takový extrém, jako extrémní, jako tady to, ty vole, jako kámo. A co se týče, vole, tady té bolesti, jako, že nechápu ty homosexuály, víš, jako, že jim to jako nevadí, že to mají rádi. Tak vlastně já jsem držel ještě kdysi dávno zase další dietu, vole, ne. A jedl jsem nějaký věci, jsem jedl, že jsem měl tak tu hovna, ty vole. Že jsem seděl na hajzlu a tlačil jsem to, že jsem myslel, že mi rupne hlava, ty vole. To byla taková bolest, ty vole, že normálně, víš, ještě když to máš dlouhý, ty vole, a v té půlce, ty prostě brečíš už, normálně brečíš prostě. Musíš to už useknout prostě. No, normálně potřebuješ normálně to a říkám, prosím bože, ty vole. Tam to bylo nic, jako to bylo hrozný, ty vole. Teď Záchod to vydržel. Záchod to vydržel, ale moje prdo si to pamatuje do konce života. Tam má trauma. No, jako jo, no, ty vole, jako to jako fakt, to je hrozný, ty vole, jako. Takže jako v téhle době jsem měl jako takovýhle věci, no, ale jako, no a pak vlastně další věc s tím Kubelíkem, no, tak. Jako, a já jsem byl... Vlastně teď jsem zjistil, že jsem řekl víc zážitků o mým prdeli, než o tom, co jsme uchutnali. To je lepší. No. Bohužel žádnou nemám takovou, ale taky jsem byl jednou, že vlastně jsme tam soutěžili a měli jsme tam, to byl 3. nebo 4. úkol, kdo sní víc pálivých papriček a byly to jako nějaký habanero a měli nějak 250-300 tisíc. A my jsme to za minutu, kdo jich sní víc a museli jsme u toho klikovat a takhle jsme je jedli. Tak já jsem jich snědl 5 za tu minutu, jako fakt, no, já jsem takhle furt klikoval, furt jsem to žral. Snědl jsem jich 5, ale
Jako pak nejhorší bylo, že jak jsem se narovnal, jak jsem se celý prokrvil, já jsem normálně neslyšel. Mi zalihly uši, neslyšel jsem. Všechno mě začalo pálit. Tak jsem tam vypil asi 4 litry mlíka, ale nevím, kdo říká, že mlíko pomáhá, mně se to teda vůbec nezdá. No mi to taky nepomáhalo, jako. Vůbec, absolutně. A to ještě nám nabízeli pivo, že si jako můžeme dát pivo a ty se... Zmrzne asi říká, ne? No, nevím, no, jako myslím si, že už ti nepomůže nic. No, jako když si dáš tu Carolina Reaper, tak... No, ani Bůh možná. Tyba, to bych se nechal. Nemám na to. Do umělého spánku, že bych se dal. Ten hot chip? Jo, to jsem udělal, no, já jsem ho neměl, ale kamarád ho měl. No my jsme udělali jako party, vole, tak jsme měli, že jo, plný kýbl, vole, tady těch lupínků, viď? Ne těch pálivých. No a mi se tam válel už rok doma, viď? Já říkám, co s ním mám dělat. Tak ho vemu s sebou, jak jsem ho zamíchal do toho a šli jsme do hajzlu, vole. Co on? Už se neozval. Ty vole, tam někdo zval, my jsme ho neznali, vole, toho Freda, ne. Takže to bylo jedno. No, by bylo úplně uprdele, vole. Ty tam začal řvat, ty vole. No prostě v hajzlu, ne, Fred. A oni, tak tam přišli a někdo si vzal jakoby z boku, ne, a úplně ho napadli, že dělá blbosti, že to je píčovina. Víš, jako, že nemá pravdu, to byl jeden schovaný. No. Já tady ho prodávají za rohem, tam musím pak skočit a někoho tím strestám. Ty, no udělej tohle. Třeba hodně pálí, co? Hodně pálí. Já jsem to neměl, ale můžu mu zavolat. Jestli žije. Ale na ní nemám číslo. Ale to... Tak možná... Můžu zavolat, ale nemám na ní číslo. No, to jsem jako možná už je taky nezvěstnej. Co? Možná už je nezvěstnej, Fred. Možná už se nebaví ani s nikým, vole, tam z nich, vole, no, ale... Ne, tady to je moc extrém, to jsem slyšel, že to je fakt jako extrémní, no. A ty si tu pálivou papričku, teda ty jsi měl tu Karolínu, jo? Nebo... Já nevím, co nám tam dával, on nám dával nejdřív omáčky, jako. No, já a jsem nejedl, pak jako na konci má tu Karolínu Reaper, ne? To ne, to nechceš. To je ta seschlá, taková ošklivá. To vypadá jako mozek, vole, který tě odrovná, ty jo. Koza Bobkov prvního přijela vlastně sanitka. Ten byl úplně v hajzlu. Ten na sebe v restauraci vylejval vodu, jak byl v prdeli. To je extrémní, tam bych nechtěl už. A to nám ještě nabízel vlastně nějaký podcast, jakoby ve stylu, že furt chlastáš. Jo, super. Já mu říkám, no tak, jako zlikvidovat si, vole, úplně jméno nechci, vole, protože to by byla úplně konečná, jako, vole. My nemáme agresivní tu opici, jo, nemáme. Když se ožerem, tak nejsme agresivní. Ale děláme prostě prdel. Jo, takže jako to... Tak no, to nemůžu zase říkat. Povídej. Ne. Jakou třeba? Ne. Nestalo se to? Ne, tady ty věci ne. Ale třeba jako z mýho, jako, tak taky jste se asi probudili někdy, vole, někde jinde, ne? Venku, na zemi. Ne? To venku na zemi, ne? Vy jste Pražáci, vole, vy máte, vole, všude blízko, vole. No právě. U nás nic takového v prdeli není, vole, tam to všechno musíš, vole, jak hrdina dojít sám, vole, když nemůžeš chodit, vole. Tam ti ani taxikář nevezme, vole. No, tady máš Uber, tam tě vyzvedne před tím barem rovnou až do postele tě odveze. No ty jo, vidíš to máte krásný život, no. Já jsem šel z diskotéky, ty vole, a úplně nachcanej, že jo. No a už jsem to prostě nedošel, vole, no, tak jsem si lehnul tam u křoví, natrhal jsem si křoví, dal jsem si ho pod sebe, že jo. Bear Grylls. No, jakoby, jak přežít v divočině. Přesně tak. Úplně. A v jednu odpoledne svítilo sluníčko, jak to mě jakoby zbudilo, viď, a jenom jsem se jako otevřel ty oči a 4členná rodina, vole, malej kluk, viď, a on, hele, podívej se na ně, a já, Takhle do tebe tou tě probral a tou takovou našli nějakou že, tyčku a takhle do tebe tam. No, měl jsem štěstí, tyhle, že Frér se tam na mě rovnou nevychcel, tyhle, to bylo úplně jako no. A takových historek mám víc, jako tak. Já jsem jako sex, drogy, rock'n'roll až bez těch drog, jako víš, že jako. Já bez toho sexu, rock'n'rollu a těch drog. Tak to si vajzlu, vole. Jo, ten život stojí za nic. Ale z jiný jsem si říkal, že to je fajn, vole, tak já nevím. Jako ten sex, ne? No jasně, jo. No tak to nevím, prej. No a ten zase, že s kameramanem, vole, zrovna se o tom bavili venku. To až v kamera. Už si to objednal, vole. Vole, jako fakt ještě ne, jo. Fleryho. Kámo, Fleryho. Tak to ještě, ať vezme sebou, ale polevu čokoládovou, já ho polevu, tu čokoládovou polevou. Tak víš co, jen se jsem párkrát v akci viděl a
Párkrát. Už mě to odrovnalo. No. Jo, jsi mu držel frajerku přitom, vole. Musel jsem. Musel jsem, protože by se nic jiného nestalo. Ty vole. Jo, no. Jakože byla tvrdá na tebe, jo, zezadu. Já jsem měkkej na tohle. Jo, Holky s připínákem jsou zlí. To je blbý. Když ti vadí ty ženský a ne ten připínák. Přesně. Tak co je na tom pravdě? Nechci se Ty vole, co jsme rozkryli, vole, o Jenusovi, ale. To je moje 13. komnata, to tady nechci rozemírat. A dítě, jo, tak já jsem taky řešil svojí prdel před chvílí, jako. To je pravda, mohli bychom se každý vyjádřit ke svý prdeli. Jak Ty to můžeš vlastně? říct, jaký jsem kámoš? To je pravda. Nečervenej se. No, To mám dobrý. říct, jo? Jo, kámo. Ty chceš se pochlubit? Tak dělej, vole. Nevím, jestli myslíme to stejný. Na to, co jsem říkal včera? Jo, kámo, řekni to. Ať víš, ať lidi vědí, jaký jsem kamarád. Takže povědej. v době, kdy jsem bydlel ještě u maminky, Půl jsme roku zpátky. 2 měsíce zpátky. Okay. A teď bydlí maminka u tebe. Tak potkal jsem jednu slečnu v Dlouhý, ale už nějak jel domů, jenom mi zaklepal na rameno a řekl, tak to mám říct, máš kde Souložit? souložit? Ona tobě to řekla. Ne, Leo mě. Jo, takhle. A já říkám, ne, ty vole, jsem právě Na přemýšlel, záchodě říkal řek. jsem si, ne, Dobře. Prej, v Dínovi na hajzlu. Jo. To je dobrý, jo. Tady jsou docela čistý ty záchody. A frajer vytáhl klíče, takhle mi dal klíče od bytu a řekl, no, tady máš. Takže takovýhle je to kamarád. Fakt, jo. Já A spal, já jsem, máš já babičku, nebo? Máš U babičku? ní jsem spal. A jestli tam třeba nebyla babička, vole, on si to nedomyslel, vole, že šel s nějakou Já frajerkou. mám v pokoji, vole, babička. Do prdele a frajka ho poslala před bytem do prdele, víš co? A on, no co? Když už jsem tady, vole. Kámo, vzal to se vším. Jo, Komplet. no, tak ty vole, šikovný, jako. Ale fakt jsi dobrý kámoš. teda. Dobrý kámoš, prostě neměl jsem... Tak to má být. Jo, já jsem Místo spal toho, venku. abych skončil v Dínovi na hajzlu, tak Na záchodech nebo na pódiu. To jsem se chtěl zeptat, no. A ty jsi zevoloval kde v tu dobu? už, Venku. to už měl druhý byt. Já vidíš, ty vole. On se přestěhoval čerstvě a ještě neodevzal klíče. To byl legendární byt, který byl nad No, to je jedno, nad čím byl, ale klidně to řekni. Nad bordelem. nad bordelem. Nad showroomem. Přímo, kámo, nad bordelem. Kámo, co víc si přát, ty vole. No, tohle to určitě ne, to Tam ti byly můžu tenký říct. stěny. To ti můžu říct naprosto přesně. To Jo, že tak tohle jako tam to budou nechceš. dělat hovadince, no, jako. A tam tenký Ale- úplně stejně, tam Ale si slyšel, počkej, když šel někdo po stěny chodbě. byl největší problém, ty stěny nebyly problém, to si nic neslyšel, ale to v okno do toho vnitrobloku, Jo. to byl problém. Protože kámo ve 4 hodiny ráno, že jo, ty holky taky asi Bůh ví čím posilněný, tak mi tam dole řvali. A já bydlel v nějakém 3. patře, takže jako dáš se, prostě bylo to nic moc, no. Nejlepší byt. Jo, byl dobrý. Ty vole, já bych A ho... internet tam byl špatný, tam nebyl, že jo, Tak optika, jenom kvůli tomu se odstěhoval. takže to byl jako hlavní důvod. Ty proč máš jsem vlastně, se ty jim nemůžeš ani vynadat, vole. Když ty jim tam zařveš, jdi do prdele, tak vlastně A oni tak jo? oni si to vezmou, vole, jakože jako jo, vole. Hele, jednak mi nerozuměli, protože většinou to byly cizinky. No jasně, no. Klasický Rumunky. Takže to jsem tam řval kolikrát, jako jsem chtěl, abych jim šel dolů vynadat, tak vstup mě tam stál talíř, takže jsem si řekl, tak možná za ten vstup poželím a budu tady jen ze zhora řvát na ně. Tak jako spolubydlí, nebo Hurgáda, to byla Hurgáda Jo, přece. jo, tam. jako soused, vole, bys to měl mít zadarmo, ne? No cash by, Tak to je blbej, vole, objekt. je no. Tak to Proto ne. se odstěhoval kvůli té optice a kvůli tomu vstupu, jinak by tam žil doteď. Ne, že vlastně mu asi. kvůli tomu došly peníze, že tam byl furt dole třeba, vole, víš co. Proto jsem musel založit podcast, který prodělává. Je to tak. Prodělává. Ty vole. Tak co dneska neprodělává? No tohle ne. Tak nějaký sponzory, vole, máš Stationa, vole. PlayStation, no, mám Sony, sponzora. vole. Xbox, Sony. ne, zakryj to, dej tam Sony, Xbox. vole, Mám Xbox, stůl kámo. zvyše, vole, taky tě podporuje, Dej přes to vole. Xbox. Souhlasím. No tak nevím, no. No takový to zážitek, že bych bydlel nad bordelem, nemám, no. Ne? Já jsem akorát jako v Německu chrápal nad kebabem, vole, takže to je možná ještě To je lepší. podobný. Tak co je Tebe lepší? kebab je lepší určitě. Ty vole, já ho nenáviděl, vole.
Fakt? No, protože No, jsi, a cítil jsi zbytě. chrápal v kebabu, vole. Počkej, tak teď jsme u toho nejlepší kebab v Čechách. Já V vím, Lounech. Gemíze Corner. Ne, v Lounech. Tam je dobrý. Jo? Ale jinak jako já na něj moc nejezdím, takže nemůžu říct. Počkej, ten Ani v Čechách. Gemíze, to Tady, je... Počkej, ty jsi říkal, tady jo. a dole u náplavky. Jo, jak se to jmenuje? Gemíze Corner. Jo, vím, no. Jo, u těch žlutých. No. No tam se Tam je dělají vyhlášený. svoje maso, ne? Se dělají svoje. Všechno. To je bomba. Tam u chce těch žlutých udělat. je furt fronta, no. Ani se nemůžeš jako objednat přes nějak dáme jídlo nebo tak, protože... OK. Nejlepší To je roseterie. dobrý. Co? Roseterie. OK. Roseterie. Roseterie, kuře pečený. To bych si dal. Já vím. Vole, počkej, my jsme měli tady v Praze. Tam nahoře, víš? Kousek, jak jsi bydlel, ne? Jak jsme tam chodili. Kro. Jo, Kro chicken. jo. My jsme měli na videu, jsme měli tady z Prahy křídílka s vomáčkou. A už nevím, jak se to jmenuje. Chico Chicken. Chico? Chicken? Chico Chicken, no. OK. Chico Chicken. Neznám. Luxusní křídílka, kámo. Luxusní, namočený úplně v hladě omáčky, ale že to ani jako nepřebíjelo chuť toho kuřecího. Skvělý, jako Tyjo, to bych si dal něco Jo, jako... i to, Na medu co bych ta si kamera, dal. vole. Já mu Ty tak vole, už mě- kamera Já objednala. souvolám, mně se úplně zbíjají sliny, protože jako Ty nevíš, o čem mluvím teď. Já To je tak potřebuju- skvělý, že normálně by si zdechnul z toho. já potřebuju to kuře z roseterie, jak se tam hezky, víš, točí, takhle kouká na tebe. Jo. Takhle. Víš, na pumpě je dobrý, v tom Kro taky, bomba. U pana Babiše Ano. na pumpě. Miluju, a ještě já by jsem- mi to přines. Co žebra? A co žebra? Kde je nejlepší? Tyjo, to jsme měli, no. Kde? Jméno. Já si pamatuju, Nestyďte se, řekněte jméno. Dětenice, tam je dobrý, si pamatuju. Já si, hele, víš co, to je nejhorší, ty vole, se mě někdo ptá, vole, tady na to, protože my už jsme byli v tolika restauracích, že už si ty názvy prostě nepamatuju. Tak se ho na oplátku zeptej, jak začal s bojovými sportama. No, tak hele, jak ty jsi začal s bojovými sportama? Hele, prosím tě. Jak jsem začal s bojovými sportama? Kolikrát se tě na tohle někde zeptali? Já ti odpovím, není problém. Hele, to má rád. jak jsem s nima začal. Hele, když jsem byl menší, No tak já jsem vím, že dělal jsi chodil na judo. Slavě, ne? Tak jsem dělal judo. A to mě nebavilo, no. Tam jsem prostě chodil z donucení a bohužel nevím, jako doma to nešlo moc rozmluvit, takže jsem chodil na judo a hrál jsem na kytaru. Jsi první, komu na A- tohle odpovídá. Hezky. Potom mi bylo už třeba, nevím, 13-14 let, 14. Tak rodiče už zjistili, že mě to moc nebaví, no, protože To si dal svého prvního granáta učitelovi. cashby, Školníkovi. Školníkovi. cashby. No, tak jsem prostě, už jim to docela dost jsem na to apeloval a pokaždý, když táta mě jako odvez na trénink, tak se párkrát se i stalo, že prostě trenér věděl, že mě to nebaví, tak asi něco řekl tátovi, že mě to nebaví. Já jsem taky kolikrát jako, nejsem na to pyšnej, ale párkrát se stalo, že prostě jsem ani na ten trénink nešel. Víš, že mě tam táta vyhodil a mě se tak strašně nechtělo, protože to Jo, bylo jo, vlastně ve jasně, vedlejší vesnici a já jsem se tam neměl jak dostat, prostě jsme bydleli v malé vesnici jsme bydleli a jsem tam autobusem v nějaký normální čas, všední den se nikdy nikam nedostaneš. No, takže bohužel mě táta vždycky musel na ten trénink odvízt a přivízt, protože jo, a z té vesnice jsem byl vlastně jediný, kdo tam chodil, a pak všichni ostatní v té vesnici vlastně, kde byl to dojo nebo gym, já nevím, jak se to jmenuje, tak oni tam chodili, takže já jsem tam ani mezi ně nezapadal, oni se tam znali ze školy, jak si spolu povídali, jsem tam neměl kamarády, neměl jsem tam vůbec nic, že já jsem přišel na ten trénink a modlil jsem se, ať už je konec, prostě fakt jsem nechtěl. Já se ani nedá počítat, že jsem judo nikdy v životě dělal. No a pak už jako viděli, že jsem z toho fakt zoufalej. Tak potom táta jednou řekl, no hele, tak chceš si jako vyzkoušet teda ten Thai box? Jsem mu ani nevěřil, říkám, no jako konec to jako se nevstalo. Tam jsi se našel Takže v tom. najednou mě odvez na Thai box a zjistil jsem, že to je to násilí, který já vyhledávám, no. To je ten sport, který mě baví. Tak jsem začal chodit na Thai box a jelikož jsem měl, no, základy v uvozovkách v juda a v té době po MMA jako nikdo neznal. MMA byl sport pro
Pro vyhazovače, no. Baví tě to, nebo mám držet hubu, když tam... Nebo tě chtěl obejmout. Jeho tě bylo líto, víš, tak je chtěl obejmout. Kámo, letěla nějaká moucha, víš co, jaký jsem mi Tak já už jsem to slyšel 40krát. Pejmíček, no okay, tak a já ještě ne, no. Seru na to. Hele, ser na to, stejně to nikoho nezajímá. Hele, jak jsi se jako rozmyslel, ty vole, že budeš nejlepší, jeden z nejlepších zápasníků v Čechách? Jak? Tyjo, nevím, protože jsem fakt jako v 15 letech, mě tam tak strašně ty vyhazovači všichni mlátili. Ty kráso, to je mazec, ale jak ty já jsem měl 50 kg třeba, ne? Jako ve 14 letech. A to bylo, tehdy to byla bomba, no. To jako tě každý jako zmidlil tak, že... Ty vole. Že to, no. Takže mě mlátili tak, že jsem si řekl, že já se chci umět prát taky. No a pak už mi bylo třeba 16, 17 a už jsem to začínal vracet, pak mi bylo 18, no a už to nebyla ani pro mě konkurence. Tak jsem trénoval, chodil jsem jako toho do školy, všechno a nějakým omylem jsem tady, no. A mě by zajímalo hrozně, ty jak takovýhle Fred jako seš ty, vole, z UFC. Třeba možná někdy. A v tom KSV, jak takovýhle člověk žije? Máš vůbec nějaký osobní život? Ty máš čas na něco, kromě her? Jo. To docela jak kdy, ale někdy mám. Tak to musí jít záběr jak svině, ne? Jako. Ale můj limit denně dokážu strávit v gymu jako 4 hodiny, no, jako potom už jako soukromky nebo něco. Denně, jo? Chodíš denně? Jo, každý den mám trénink, no, každý den. Vole, a jako soukromý život mám určitě, ale jako není toho tolik, ale mě všechno, co dělám, tak mě baví a naplňuje, takže já si myslím, že na ničem nestrádám a kdo chce, čas si vždycky najde a způsob taky. Kdybys nechtěl zubnout, tak nezubneš, víš? No mně přijde, že já vůbec nestíhám vůbec nic, tyjo, jako. Já jdu jako před prací nebo do práce, víš, jako do fitka, teda před prací a po práci do fitka, pak najednou 3/4 dne v prdeli, víš, jakože vůbec jako to je mazec, jako. Jdeš spát. No, musíš si ještě uvařit, viď? Musíš si jako připravit věci na druhý den. Vůbec to jako, mně přijde, že já nechápu ženský, jo, ty zvládají ještě 10 000 věcí jako k tomu. To prostě máš dítě? Ne, mám tady. Super. 37 let jsem těhotnej, vole. Mám tady dvojčata, vole, víš co? Ještě nebyli venku, vole, no. A máš přítelkyni? Nemám, už ne. Já mám problém s tím, vole, no, já Němku nechci. A pak je problém, vole, vztah na dálku a to taky nechci. Takže, vole, uvidíme ještě, no. Tady, vole, Jenis vypadá dobře, tak víš co, jako. Nebo možná kameraman, když mi objedná konečně to jídlo, vole. On je zajištěný kameraman. Ale má přítelkyni. Ale neumí telefonovat. A neumí objednat jídlo, vole, tak nevím, jako. Ale co se jí v Německu, kromě toho currywurstu? Já, hele, v Německu třeba vůbec nechodím do restauracích, ale jedou se tam samozřejmě ty šnicly. Řízky, Schweinhaxen, to je kotník jako useknutý, víš, jako opečený, k tomu máš, já tomu říkám uho omáčka, protože oni to dávají všude. A ten jejich průsvitný knedlík, vole, víš, jako jenom z brambor a takový, vole, to je jak blob, vole, víš, jako, to je taková klasika jejich, pak mají Weisswurst s takovou něco jakoby kremská hořčice, precviky, dohromady si to dávají. Já teda žiju v Bavorsku, byl jsem i v Rakousku, tam jsou zase jiné věci, tam jsem taky dělal v Grácu, ale jako Němci jedí tady to je taková ta klasika jich. Currywurst je úplná hrozná sračka, ty vole, jako. Na to úplně nemám rád. Ty, jak se jmenuje ta polívka ze všeho, ta německá? Eintopf. No, to se dělalo v Čechách taky, že jo. Freka, co neměla moc peněz a měla hodně dětí, tak taky udělala něco jako polívku a jídlo dohromady. Že jako Němci peníze mají, ale prostě furt to žerou, víš co. Rozumím. Za mě jako, i když co jsme se bavili třeba s panem Podrechem, jsem mu říkal prostě, že německá kuchyně je za mě prostě nejhorší, jako, nebo jako není 100% lepší než česká. A on jakože zase říkal, že jako musí si vybrat ty podniky, že jo, kde ta německá kuchyně je dobrá, ale já si myslím, že ne. Já si myslím, že prostě oni jsou úplně absolutně bez nápadu oproti České republice. Jako je tady... hamburger z Hamburgu? Ne, to nevím. Hamburger, vole, z Hamburgu nebude, vole. Víš to jistě? Co? Víš to jistě? Já nevím, vole. Taky nevrávě. Nevím, vole.
To, Možná bude za mnou. Tyjo, no. To mě zajímalo jako původ. je ne. Mě zajímá, vole, když se objedná, vole. To je problém. Telefon. Jo, ale nevypadá to nadějně. špatným směrem, vole. Ale jako habáče jsem tam měl, no, najde se tam něco jako dobrýho, ale nemám to projít ty restaurace, protože mě ta česká, ta německá kuchyň mě nebaví prostě absolutně. Moje vlastně nejoblíbenější jídlo, jakoby jedno z těch nejoblíbenějších, tak je knedlzovo vepřo. Paradoxně. Jo, tady co jsme měli, ty ochutnávky, ty drahý jídla, vole, tady ty věci, že jo. Tak když plivne. Laníže, vole, tak. Nevím, jako, já prostě mám rád knedlzovo vepřo, jako. Byl jsi na degustačním menu třeba u Radka Kašpárka? Ne, tom jsem nebyl, no. A u toho Počkej, no, Forejta? Kašpárek, ne. Kašpárek. Radek Kašpárek, Masterchef. Vím. Vysoký, U Matěje má restauraci. Ne, to je zase ten druhý, to je ten... Tak u toho jsme byli. Jo, u Matěje. To ale nemá Kašpárek, to má... No, ty vado. Punčochář. Punčochář. Nazdar, čus. Kámo, to je šikovný týpek jak svině. Tam jsme měli hovězí žebro. A on se dostává k žebru. Tak to je... On to dělá v subíčku, že jo, ještě to jako upraví. Můžeme se na to jídlo vysrat, vole. Jo, už jo. Jakoby... Tak. To je pořádný, jo. Honzíku, rozloučíme se tady pro YouTube Jo. a vrhneme se na nějakých pár otázek, co na tebe měli fans. Tak jo? Ale už je tady. No, hledá. hele, fešáku. Pojď sem, vole. Dobrý, tak jo, necháme ho bejt, venku ho odchytíme. Tak jo, děkujeme za sledování, mějte se fajn, my jdeme ulovit tady Bolt Food. Jdem za ním. Jo, čus, Čau. mějte se, ahoj.